Tak určitě. Tak určitě. A co byste nám řekli ještě, jako, jak se cítíte tady? Jo? Tak určitě, jako, když se cítím dobře, tak jako je to všechno fajn. 16? No, 16, no. 16, no. 13, my tady teď děláme rozhovor pro televizi, můžete chvíličku, jako... A co jsi se ptal? Jak se cítíte? Tak určitě. Když nejsem zraněný, tak jsem v pohodě. Cítím se dobře, můžu sportovat, věnovat se dětem. No my vás cítíme už dost, no. Tak nashledanou. Nashledanou, nemáte co. Co vy? Jsme v pohodě. Jste v pohodě. Rum? Rum ne, pivo máme. Už zase, jo? Ty si říkáš, že nepiješ studený venku. To zase, aby nebyly ty šoky teplný. Jo tak, to jo. No a teď už můžete teda mluvit, jo, prosím vás. Už jsem moc no ne, tak teď zase my chceme, ale jo. Vymluvenej. A už také vymluvený, no. My jsme tady byli na soustředění, teď tady v Rokytnici jsme tady dneska byli, tak určitě s klukama tady jsme byli. No. A tak to máš jednoduchý, že jo, prostě jdeš sjezdovku nahoru a tam jdeš vlekem, že jo, nahoru tu sjezdovku. A když se otočíš nahoře, a tak se prostě tam jsou sjezdovky dolů zase, sjezdovky jsou, že jo. A ty si vybereš sjezdovku a tu sjezdovku potom jedeš klidně jako dolů, že jo. A když jdeš dolů a rozhodneš se zase nahoru jet třeba, víš, a jak je to sport prostě tohleto, no. A tak my tady s klukami soustřední, tady jako jezdíme takhle už dlouho, takhle nahoru, dolů. Můžu se zeptat, jak se cítíte ve svém novém oddílu? Myslíte v jakém oddílu teďko? Teď za Spartu, jak hrajete? Jste byl původní hráč Slávie? Jasně. Jak já jsem lyžoval hlavně, tak určitě jsem lyžoval. Určitě. A tak určitě, jako určitě to změna, jako trošičku. Je rozdíl jezdit za Spartu, než jezdit za Slávii? Tak určitě, ale... Hlavně nebo ten sníh si myslím. Jako teď jezdím na ten Spartak, že jo, takže za Spartak, když jezdíš, tak jezdíš prostě. A když jsem jezdil za Spartu, tak to nebylo ježdění jako za Spartu. A za Spartu to bylo nahoru z kopce dolů, anebo z kopce nahoru dolů? Ne, tam jsme jezdili po rovině. Po rovině. Tak určitě, jako je to změna. Ale jsem spokojený. Díky za rozhovor. Ahoj. Tak určitě. Ahoj, vole, hele. Ty kde je? Repre, ty vole, jede do Harachova. To jsou kolegové, oni mi uletěli. Jo. Oni mi uletěli, to je Sparták, vole. Já už musím.